Tak, co pak to tu máme? Dámy a pánové, bojiště Ukrajina, samozřejmě, věci dále probíhají, bomby dále dopadají, ale jelikož mám dneska úplně důmerskou náladu, to znamená, že moje nálada spěje ke konci světa, tak si dneska povíme o obrovských negativech války na, Ukrajinu, na Ukrajině a o tom, jak to špatně dopadne, protože ono to dopadne špatně tak jako tak. Jo? Neexistuje scénář, ve kterém by konec války na Ukrajině znamenal hezčí svět, lepší ekonomickou situaci nebo svět bez násilí. Jo? Konec války na Ukrajině nepřinese krásný svět. Konec války na Ukrajině přinese obrovské množství problémů, nových problémů, které momentálně na Ukrajině nejsou, nebo momentálně nejsou tak důležité, nejsou tak podstatné. Jaké ty problémy vlastně budou? No, záleží na tom, jak válka na Ukrajině dopadne. Jo? Existuje několik scénářů, se kterými budeme pracovat. Pojďme se podívat na ten nejvíce pozitivní scénář pro Ukrajinu. Ale i ten, i ten nejpozitivnější scénář pro Ukrajinu obsahuje obrovské množství negativ a sraček. Představte si, že ukrajinská vojska dobíjí veškeré území, které rusové drží vytlačí Rusy za hranice Ukrajiny před rokem 2014. Představte si, že tato situace opravdu nastane. Co se bude dít? Bude se dít to, že Rusko nějaký čas bude střílet přes hranice, ale politicky už to bude neustojitelný. Putin skončí, válka skončí, nastane příměří a Rusko prohraje. Ruská země se bude otřáset v obrovských politických problémech tak jako vždycky, když Rusko prohrálo válku. Viděli jsme to v první světové válce, viděli jsme to ve studené válce, viděli jsme to, když se nedařilo v Čečně. Prostě a jednoduše budou obrovský politický a ekonomický problémy, které budou, budou znamenat separatismus, terorismus, povstání, politické boje, možná místy občanskou válku, ale hlavně budou znamenat obrovský vzestup vlivu Číny. Čína vzískává v Rusku obrovský vlich, vliv a bere z něho obrovské množství zdrojů za strašně málo peněz. A těch peněz bude čím dál míň a těch zdrojů, které bude Čína dostávat s tím, jak Ukrajina bude vítězit, bude čím dál víc. Takže Čína získá Rusko jakožto svoji kolonii, jakožto území, které bude drancovat, ze kterého bude získávat zdroje, a na kterém bude žít spoustu Číňanů. Rusů je 150 milionů, jo? 150 milionů Rusů Číňané spolknou jako malinu. 150 milionů to je jedna oblast, jedna, jedna, lidnatější oblast v Číně. Jedno větší město v Číně. Takže 150 milionů Rusů to pro Čínu není nic těžkého. To není nic zásadního. Takže z Ruska se stane, stane kolonie Číny, podobně jako se z se severní Koreji, z téhle kolonie Číny, a Rusko bude tedy čínským vazalem. Bude to znamenat obrovský vzestup Číny a bude to znamenat, že zde bude nový obrovský hráč, nový hegemon a bude to znamenat, že zde bude prostě další nový dvojpolární svět. Bude tady Čína, která bude mít Rusko jakožto přívěšek, Severní Koreu jakožto přívěšek a bude si budovat vlastní alianci, bude být Kazachstán a tak dále. A pak budou Spojený státy, který budou mít jakožto svůj trošku nezávislejší přívěšek, ale stále přívěšek Evropskou unii a budou si bojovat a samozřejmě i státy, státy jakožto Japonsko a Jižní Korea a Filipíny, možná Větnam, Tajván, Austrálie a tak dále. A budou si Spojené státy budovat svoji vlastní alianci v Tichomoří. Takže nastane, řekněme, taková, taková studená válka, ale ne tak studená, spíše jakýsi boj o moc, boj o moc mezi Čínou a Spojenými státy, přetahování států mezi Čínou a Spojenými státy, bude se ho hodně hrát o Větnam, bude se hodně hrát o Indii a prostě a jednoduše státy se přikloní buď na stranu Číny nebo na stranu Spojených států a nebo zůstanou neutrálními a tedy se stanou státy třetího světa tak se to stane, to se bude dít, pokud Rusko prohraje na plné čáře, Čína zaznamená obrovský vzestup a Spojené státy budou muset bojovat o svůj vliv v Tichomoří a Evropská unie a Evropa bude taková vedlejší kolej, Rusko bude taková brána pro Čínu do Evropy, tady bude taková ta linie mezi východním a západním světem, zde, zde bude končit Ukrajinou a Finskem, a ta linie mezi východním a západním světem bude, řekněme, místo, kde to soupeření bude takové poklidnější, takové méně dynamické. A ten hlavní tep dějin se z Evropy přesune právě do toho Tichomoří, kde se bude odehrávat podobný scénář jako za studené války, ale mírnější, daleko více obchodní a daleko více politický než vojenský. Ale neříkám, možná dojde i k vojenskému soupeření mezi Čínou a Spojenými státy, případně e, Aliancí států, které budou kolem Spojených států. Prostě uvidíme velké soupeření. Co se týká Ukrajiny, tak tato země bude ve sračkách. Tato země bude prolezlá velice, velice drsnou mafiánskou korupcí, která bude posílena o zbraně, která bude posílena, možná i o těžší zbraně, které tyhle ty zločinecké gengy získají. Bude tady spoustu, spoustu zbraní, které zaplaví Evropu. Na černém trhu budou tak říkají slevy, to očekávám. Bude tady obrovský problém se zločinností, bude tady obrovský problém s se sirotky, bude tady obrovský problém s matkami samoživitelkami, bude tady obrovská bída a chudoba, zároveň tady bude ale obrovská příležitost, obrovské množství práce, obrovské množství investičních příležitostí, ale, ale ty dividendy, ten přínos z Ukrajiny, to odemčení toho východního potenciálu, to přijde až potom, nebo to přijde pokud dokážeme Ukrajinu postavit zpátky na nohy a přijde to pokud se Ukrajina dokáže dát dokupy. Jo? V žádném případě to nepřijde samo, bude to stát ohromné množství peněz, bude to chtít obrovské množství práce a my bychom si měli dát pozor, aby nám to činěli nevyfoukli na té Ukrajině. To je taky důležitý říct. Ale ano, Ukrajina bude plná chudých, plná hladových, plná osamělých lidí, plná syrotků, plná zraněných, plná psychicky vyčerpaných. Bude to hrozný místo k životu, a bude potřeba tam udělat ohromné množství práce, aby se Ukrajina dostala zpátky na předválečnou úroveň. A do 20 let by se mohla dostat možná na úroveň Polska, pokud budou věci dobře. I když možná budeme svědky ekonomického zázraku a z Ukrajiny se stane Německo-Východní Evropy i když jakoby, to jsou opravdu pozitivní scénáře. Bude tady spoustu minových polí, které bude potřeba odminovat, spoustu toxické půdy, která bude zcela zničena, spoustu vod, kontaminovaných vod. Všechno tohle se bude muset vyřešit. Tyhle ty obrovský problémy nikam nezmizí, ani když válka skončí. A budou se řešit, až válka skončí. Takže takový je nejpozitivnější scénář vývoje války na Ukrajině. A tento nejpozitivnější scénář se pravděpodobně nestane. Nebo spíše šanci na to, že se stane, že Ukrajinci osvobodí veškerý území, který Rusové okupují, a Rusko se zhroutí a proběhnou občanské války, Karílie se připraví, nebo při, připojí zpátky k Finsku, Čečensko získá nezávislost a Kurily se stanou Japonskem a zatímco Rusko se stane kolonií Číny, to je scénář, kterému dávám tak 10%. Pak zde máme, pak zde máme samozřejmě, pak zde máme samozřejmě další scénář, pravděpodobnější scénář. I když ne je tak pravděpodobný jako ten, který přijde potom, ale oni se prakticky v ničem neliší. Neliší se od sebe. Ten, pozit ten pozitivní scénář je v tom, že Ukrajina osvobodí všechno, kromě Donetsku, Luhansku a Krymu. Válka skončí nějakým Patem, dalo by se říci, a tahle část bude pod kontrolou Ruska, tahle ta část bude pod kontrolou Ruska. A Rusko nebude kolonii Číny, tak moc, ale stále jí odevzdá velkou část své suverenity a stále na ní bude ekonomicky extrémně závislé. Takže vztah mezi Čínou a Ruskem bude podobný jako mezi Ruskem a Běloruskem v dobách, kdy Lukašenko měl ještě trochu koule. Jo, takže ten vztah bude od ruské strany podřízený, vazalský, ale nebude zcela koloniální. Nebude to zcela prostě, řekněme, protektorátní vztah. Bude to vztah jako mezi zeměmi, kdy jedna má výrazně navrh a druhá musí podkuřovat. Jo? Prostě řekněme, že to bude podobný vztah, jako mezi Evropskou unii a Spojenými státy, a teď jsem to přehnal, ale rozumíme si, co se snažím říct, to byla hyperbola, opovažte se někdo říkat, ano, přesně tak to je, Evropská unie je vazalem Spojených států, ne, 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 jako, není to tak, jo, není to tak. Tak, opravdu jsem to hodně přehnal a bylo to špatný přirovnání. Tak, co se bude dít dál, jo? Bude se dít dál to, že Ukrajina bude zbrojit a bude se připravovat na další útok z východu. Ty problémy, které jsem popsal předtím, budou i nadále. Bude tam prostě ohromné množství zbraní, nejspíš zůstane vojenská vláda, nějaký, nějaká vojenská chunta, něco takového demokracie se pravděpodobně jen tak nevrátí, takže bude tam obrovský, zbraní, obrovský množství zbraní, obrovský zbrojení, zároveň bude probíhat nějaká ta ekonomická restrukturalizace, nějaký to opravování věcí, nějaký to obnovování věcí, ale z velké části zůstane potenciál východu zamčený, protože Nějaká ta, nějaké to investování na Ukrajině nebude rozhodně tak atraktivní v době, kdy stojí rusové na hranicích a kdy Ukrajinci nedokázali zvítězit a kdy se očekává opakování války za 10 let. Takže Ukrajina, Ukrajina nebude mít takovou možnost zbohatnout a stát se západní civilizovanou zemí, jakou by měla v případě drtivého vítězství. Ale... Ale pořád tady bude jakási šance, že by se z Ukrajiny mohlo stát západní Německo nebo Jižní Korea. Tyhle ty šance tady stále budou a osobně si je vidím docela velký. A myslím si, že tahle ten scénář, kdy Ukrajina tě obsvobodí většinu svého území a Rusku zůstane Krym a Doněsk-Luhansk, je pravděpodobný, ale ne nejpravděpodobnější. Nejpravděpodobnější scénář, bohužel je to tak, je ten, že ty hranice, které vidíte, už se nezmění, že ofenzíva Ukrajiny nevíde, nebo vyjde jenom částečně, že se vlastně nic moc neposune. A tahle patová situace, tahle patová situace vlastně skončí příměřím a situace na Ukrajině i v celém světě bude stejná jako ta, kterou jsem popsal předtím, tedy Rusko mírným vazalem Číny, Ukrajina drtivým vazalem Západu, spoustu západních zbraní na Ukrajině, nová železná opona, především soupeření v Tichomoří, ale i výrazný soupeření právě zde na východní frontě, když to takhle řeknu. A samozřejmě, samozřejmě z Ukrajiny bude opět možná západní Německo a Jižní Korea, ale možná ne. Další scénář, který je, který je ještě lehce negativnější, je ten, že Rusko dokáže dobít západní část Ukrajiny, pardon, východní část Ukrajiny, a Ukrajina bude rozdělena na dvě poloviny a z Ukrajiny bude vnitrozemský stát, že se tady dokáže spojit to podněstří a tak. To je velmi nepravděpodobné, Rusko už na to nemá sílu, ale, ale prostě kdyby se to stalo, tak se scénář opakuje, toto to samé jako předtím, ještě více zbraní ze západu, ještě vyšší zeď a významnější soupeření v Evropě, ale stále nejvýznamnější soupeření v Tichomoří. No a pak ta nejméně pravděpodobná možnost, a sice, že Rusko dokáže porazit celou Ukrajinu, pojďme si představit ten scénář jako z Větnamu, kdy Rusko dokáže odolat ofenzívě Krymu, eh, Krymu, co to melu, ofenzívě Ukrajiny a odrazit všechno a západ řekne, hele, na té Ukrajině to nemá cenu, serem na to. Jo, a podobně, jako když Američané odešli z Větnamu a Vietkong vyhrál, tak rusové nakonec to přetlačí, prostě po deseti letech dobíjí Ukrajinu. Co to bude znamenat? No, bude to opět znamenat studenou válku, bude to opět znamenat vysoký ploty a spoustu tanků na hranicích, ale ty hranice budou tak, jako když jsme byli ve Varšavské smlouvě, tak i tentokrát budeme ta hraniční země, ta země, která bude mít tu zeď na svých, na svých hranicích, pardon, my ne, Slovensko. Já, já už tady, já tady prostě nevidím tuhletu hranici, jo, já, já občas zapomínám, takže Slovensko bude země, kterou bylo Československo, prostě hraniční země, která bude přímo čelit tomu největšímu ohrožení z východu. Takže na Slovensku bych očekával zavedení povinné vojny, očekával bych masivní zbrojení, očekával bych tam trvalou přítomnost amerických jednotek velk ve velkých počtech, očekával bych rozmístění atomových zbraní, jo očekával bych, očekával bych spoustu věcí a očekával bych další zástupné války s cílem oslabit Rusko, které by bylo po vítězství na Ukrajině, řekněme částečně na koni. Scénář, který, jak by se to vyvíjelo dál, co se týká Ruska, tak já nevěřím, že by dokázali Ukrajinu udržet, takže si osobně myslím, že by ji sice dobili, ale velmi brzy by ji zase ztratili. A to by vlastně směřovalo k, ke scénáři číslo jedna. Takže taková je budoucnost, není to dobré, nebude to dobré, bude to, bude to, na sračku, bude spoustu kriminality a spoustu utrpení a spoustu chudoby a bude dostat spoustu peněz a spoustu práce a bude nás to všechny strašně rozčilovat. A už se na to těším. Těším se, až budeme všichni trpět. Takže tak.